Ahojky lidi, dneska tady si namalujeme kytku, protože naposledy, když jsem dělala jednu postavu s forsákem, tak mi každý sekundu pokazili. Tak zkusíme udělat kytku. Tak jo. Já jsem nastavila a dovím si tak na počítači. Takže nevím, jak mi to půjde. No nic. Takže to nechci. A zase. Tak. Tak jo. První, co si uděláme, tak to je asi... Já nejradši dělám svoji kytku vlastní. Takže já jako zkusíme udělat takhle. Tak. Dáme velikost třeba 14 teďko. Já jsme to měli rychlejc. Ne. Tak, perfektní. No nic. Tak jo. Tak tohle bylo co? To jako kdyby umělec jakoby i mávnul štětcem a už by to bylo hotový. Což já nereaguju takhle. To je špatné. Tak. Neptejte se, proč to vypadá jako motýl, když mám malý křídla. Ale to vidíte, jak to já maluju. V reálném životě až na počítači to maluju. Tak, poslední, takhle. Teď dáme zelenou. Ale dáme ji nějak takhle na minus. Tak jo, teď to budeme dělat takhle. Takhle. Nikdo tu ještě není, to je super, takže si to můžu malovat jak chci. Jestli se mi přijde jedna borka, která mi každou sekundu něco ničila, tak ji zabiju. A doslova. Tak jo, teď dáme poslední, budeme pak ještě co tam dát a máme kytku. Moji kytku vlastní uměleckou. Tak. Teď vezmeme ještě takhle tmavě na nohu. Jo, a za chvilku bude 11, měla by jsem být dávno ve škole, ale já ještě tenhle týden jsem nemocná, takže jsem doma a mě rodiče jsou v prčicích, jako skoro vždycky.
No a máme kytku. Tak jestli jste si to užili a tohle je moje vymyšlená kytka, prosím neříkejte, proč je tak nějak divná. A to je jedno. Tak prosím, dejte aspoň 15 lajků. Ploším. Děkuji. Nebo spíš prosím.